Takže čau, jsem vidět snad jo. Ale proč jsme se tady dneska sešli, nebo proč to tady točím vlastně? Protože jsem vymyslel takový dobrý způsob, jak si ušetřím peníze za topení. A hodně se mi to líbilo, tak jsem se rozhodl, že to natočím. Já jsem tady na půdě kdysi starou izolaci, to je tady vidět, moc dobře to nefungovalo. Získal jsem výborný kontakt na firmu, tady kousek od nás. Přijeli borci, poradili mi, co jak mám udělat, spočítali mi to. No a abych ještě ušetřil za tu izolaci, tak jsem si to tady takhle sám otevřel. Hele. Tamhle jsem měl prkna, ty šly krásně vyškubat, to bylo celkem rychlý a tadyhle šlo taky celkem rychle, to byla jenom taková škvára, beton se rychle rozbil a prkno jsem vyndal a mám to otevřený. No a dělal jsem si to hlavně proto, abych snížil náklady za tu izolaci jako takovou. No, takže chlapi už přijeli. Dáme se natáhli hadice, chystají další nějaké věci venku, takže až sem přijdou, dotočíme další kousek. Ale ještě ti ukážu jednu dobrou věc, co mě na tom zaujalo. Když to izolujou, výborná věc, natáhnou hadice a jenom takhle podívej se ve střeše. Nadzvednou tašku, protáhnou folii a nikde žádný bordel doma. To je další úžasná věc, proto to dělám. Tak. Ale jak jsi viděl tu hadici, jak šla tím okrem, teda to střechou sem, jo, strčí do té utiny pěkně. Tady má chystaný světlo, tyjo, zrcátka a vidí až na konec. Na jak dlouho to nafoukáte, na jakou vzdálenost? Až 4 metry. Hele, 4 metry, když ta dutina je takováhle, to nafouká, tyjo. A už valí. A je na konci. Tak, teď ještě řekni dáme všem, co tě uviděj, proč máš tu masku? No, není to kvůli izolaci, to je nezávadná. Je to kvůli tomu prachu, protože s tom jsme celý den. Jo. Takže vlastně, když jsme to dechali, tak za chvilku na tom zdraví jsme to cítili, takže jo. Proto máme ty masky, aby jsme se bránili proti tomu prachu. Nějaký astma, alergie, že jo? No, tak vidíte to, jak se víří prach, když jste to vyndával, určitě jste to viděl. Jasně, jo. Dobrý, jo, tak jo. A je to hotový, hele. Dutiny zaplněný, vyfoukaný, moje práce. Takže vezmu tohle prkno. Takhle si zavřu. A mám hotovo. Bez problémů.